Dneska vyrážíme přes park se projít do Harajuku, tam se podíváme po nějakých krámech a na závěr to stočíme do toho digitálního muzea, který jsme včera nestihli. Dneska je trošku už větší chladno, ale aspoň mám bundu s kapsama a vyrážíme. Vybíráme jídlo a neumíme japonsky. A jak lépe začít dnešní den než jídlem? Vikča si dala ramen, který má i Naruto a krásný vajíčko. A já jsem si dala cukermen. V podstatě to vypadá strašně podobně, jenom teda mám tu vodu, řekněme zvlášť. Tak jsme po jídle, jako vždycky tradičně přežraný, a teďka se teda lovíme drobáky. Aby jsme si koupili něco k pití a pak míříme do parku. A zvyknou nevěříme tomu, že tady nějaký problém s tím, že by mladí lidi spolu nerandili. Vidíme páry na každém rohu, až je to trapný. Divný. Tak, našli jsme vstupní bránu do Yoyogi parku. Nebylo to tak hrozný. To najde. Tak, já už jsem tady sice procházela, ale bych chtěla poprvé, takže to jí musím ukázat. A snad najdeme Meiji Jingu. Budeme se držet mapy. Proč se tomu poklonil? Co? Nevím. Asi se pokloní. Poklonce. Já už se poklonila. Jo, procházela se bránou, poklonila se. Jediný, co by tomu udělalo ještě větší službu, je kdyby nahoře svítilo slunko, prosvítilo skrz větve. Ale to nevadí. Nevadí, hezky se projdeme i tak. No videa, a tady jsme předtím nebyli. Tohle dojo, jdeme se ho prohlídnout, až teda Vicky nadopije. Hotovo. Schová, schová se to do batohu, a tam nechodíme s plechovkou. O, co se tady děje? To je právě nějaká svatba? Asi. Vypadá to jako svatba. Oh, to je hezký. Pak, že se tady neberou lidi. Koukejte na to. To je hezký. No vidíte, svatbu tady vidím poprvé. Je, jak mají ty kimono, to je krásný. A jenom pár má tradiční oblečení. Chlapi teda žádnej nemá tradiční. Průměl. No tak jasně. A tam pokračujou. To je hezký ten průvod. Tak jdou v podstatě do parku, do lesa, když tam se asi zastaví. Wow. Asi jak je teďka rok prasete, tak je tady často motiv prasátka. A kočička tamhle. Když jsme tady, tak jsme zavítali do Meiji Jingu Inner Garden. Vstup byl asi 500 jenů, ne asi, ale určitě, jsme to platili, mohla bych se to pamatovat. Každopádně, tady jsem taky ještě nebyla. Jdem toho využít, vypadá to na zahrady. Tady je čajový altán. Tady je takhle vnitřní zahrada s jazírkem. Kapříci. Tyjo, těch je. A tamhle ještě kojové. Ještě tu chybí vykvětlý lekníny, aby to bylo ideální. Tady by měla být voda. Ale asi se čeká, až porostou ty kytky tady. Předpokládám, že to jsou lekníny, když Bůh ví, jak vypadá, když rostou lekníny. V životě jsem to neviděla. No každopádně podle obrázku, tam má být voda. Takže... To je tady to. Jo. A. Sakra, tak to jsme přišli moc brzo. To mělo být hezký, fialový, jo, to je vončeno u toho gazeba. Tady taky fialový, tak to jsou nějaký, co to je, krokus asi. Jo, vypadá to možná někdo umí kytky líp než my. Každopádně, teda, takhle by to mělo vypadat, si to představte. Tady jdeme dolů ke studni. Nikdo tam jest nehází. To zakázaný. Jo, sluníčko, parto do nás. Ještě trošku. Potřebuji si odskočit. Tak prosím, ať to nejsou turecký, prosím, ať to nejsou turecký, prosím, ať to nejsou turecký. Hra, tady můžeme vyhodit Vicky to, plechovky. Jo. Jo, to je mužský, aha.
Prosíme, to nejsou turecký, prosím, to nejsou turecký, prosím, to nejsou turecký. Uvidíme. O bože. Ha! Mísa! A dokonce byly vyhřívaný. O, je pěkně na posazení. Teď se úplně hodí na rande. Už jsme si s Vikinkou říkali, že tady budeme chodit a budeme na všechny, co tady nechodí s partnerkou, pořádávat. Dej to, dej to. Dej to, dej to. Dej to? Dej to. Ale tam je nějaký. So, no to je moc malý, to je moc malý, pro tebe dej to. No, díky. Dej to. Už nám vrazo sluníčko. Dáme kachna, nebo co to je? Nejste vidět, sakryš. Asi ne. A dále už je slyšet Harajuku. A tam máme teďka namířeno. Tady začínající popové nebo rockové hvězdy. To ho včera dostělat. To jo, no. Japonský laž. Trošku jiný level. No jo, Harajuku. Koukněte, jako rozkošnou zmrzenu jsme si koupili. Já mám sloníka a Vikinka má pandu. Tady se k nám přidala ještě jedna slečna. Krásně jsme si prošli Harajuku, popršelo nám, ale my jsme byli mezi tím schovaný v jednom krámě, takže jsme to vlastně ani nepostřehli. Zase nám vylezlo sluníčko, davy lidí furt stále proudí a my se chystáme na hodinový přejezd do Team Labu, toho muzea. Taky pěkný davy. Je to takový prostorný v téhle části Tokia, dokonce tady mají ruské kolo. Jdeme dál, ale zjistili jsme na internetu, že dost možná se tam nedostaneme, protože nemáme koupený lístky předem. A už jsou asi prodej. Aha, to jsou hezký kytky, to vypadá jak umělý. Jsme tady a na kruháči musíme doleva. Takhle to vypadá mimochodem. Ještě jako je vánoční. Jsme tu, Gutma, všude. A jsme v Butterfly House. Jsou fronty. Oh. Nemůžu používat svůj selfie tyč, ale dostali jsme se do muzea digitálního umění. Je to docela hodně lidí a docela mě to i rozostřuje. Každopádně teď se nacházíme v motýlím domě, kde všude kolem jako jsou kytičky a motýly. A tady se podívejte. Točí, fotí a v podstatě potom to asi je.
prcající králík a prcající žába. Tady ta část je poměrně creepy. Člověk skoro nevidí. A jde to takhle mezi zrcadlama a sklama. Některý se promítá. Japonci prostě dělají fronty na všechno, takže teďka je fronta na tamhle ty lampiony. Krásný. Oh, to jsou fakt krásný. Tady to je nádherný, ale tady spousta lidí a už nás odsud vyhánějí. Pod parádkovým lese. Jmenuje Athletic Forest. Oni budou sjíždět. Oni budou sjíždět. Tohle je masakr. Mírná podlaha. Tady jede velryba. Vicky? Modelka. Pokémonu, vidíš? Tady se vymalovává. A jakmile to lidi dovymalujou, tak vlastně jejich výtvory potom jsou tady. To je hezký. Tak jsme se rozhodli zanechat tady nějaký odkaz. Vikinka udělala motýlka. Já jsem udělala vlasteneckou žábu. A teď ji budeme zkusit naskenovat. A měla by se objevit na té expozici, tak se na to zvedavá. A v podstatě moje žába má za úkol chytat motýly. A čím víc jich pochytá, tím víc se bude násobit. Tak třeba to tady bude okupace česká, ale třeba taky ne, no. A potom mě taky žerou lizardi, no. To bude pro celou blbíce. Se tady musíme... Hej, to bych mohla taky podepsat. Dobře, no, tak jo. Jdem to zkusit naskenovat. Vikince už letí motýlek. Okay. Arigato. Vlastenecká žába prošla. A tady je. Počkej, česká žába. Lol. A tamhle. Zmizela. Jo, někdo se žral. A tamhle. A zmizela, sakra. Kde je? Hle, tady je česká žába. Tady. Ježiši, to je masakr. Ale tam nejdeme. Je zima a je to moc ve vejšce. A Vika nechce se mnou. A půjdu až někdy se svým klukem, jo? Aha, takže nikdy.